krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je takový první regulární video v novém bytě. Já doufám, že se vám líbí pozadí, možná ho budu měnit. Mělo by tady být větší světlo, než jsem mývala doma, protože tam jsem měla okna na východ, tam byla tma. Tady jsem na jich, takže bych měla mít víc světla. Já myslím, že světlo je OK, doufám. Pozadí jsem zatím zvolila takovýhle. U mě stolečku zároveň u postele, kde mi přijde takový jako asi nejhezčí, na druhé straně je to ošklivý. Takže tohle je takový asi nejlepší zákoutí tohohle pokoje. No, jenom, že se vám teda pozadí nějak jakože líbí, že to jde. No a dnešní video teda bude oblíbencový a budou teda oblíbenci za prosinec. Je to pro 10., takže myslím, že ještě to nedělám tak pozdě na to, že jsem tady měla toho tolik co dělat, tak se snažím to právě natočit aspoň nějak takhle. Takže můžeme jít na to. Jako první tady mám teda tenhle ten peeling od Avonu, který je teda čokoládový. O bože, to tak uchvatně voní. Jak už jsem říkala v nákupovém videu, voní to jak monte, úplně přesně. Člověk by to chtěl prostě sníst. Strašně krásně to voní. A já jsem to použila jak na tělo, tak i teda na obličej. To je úplně skvělý peeling i na obličej, protože tu pleť to strašně krásně vyhladilo, dobře obrousilo. Není to úplně hrubý, ale zároveň těch zrníček je tam tolik, že to fakt dobře odstraní ty mrtvý kožní buňky. Strašně hezky to vyhladí, úplně nádherný, máte prostě pleť jak prdílku. Takže tenhle určitě doporučuji, ten je úžasný. A ta vůně bezkonkurenční. A dál tu mám tenhle ten kondicionér od Syosu, který už mám taky hrozně dlouho, ale začala jsem ho teďka nějak používat, abych ho spotřebovala, protože mám tolik věcí, že nevím, co mám používat dřív. Mám všechno načnutý, všechno třeba v půlce nebo tak, tak se snažím teďka věci nějak dopotřebovávat aspoň. No a tenhle kondicionér je teda fakt úžasný, krásně vyhladí ty vlasy. Ty konečky docela jako zacelí, že nevypadají tak zničeně, jako teďka momentálně jsou. Já se chystám teda ke kadeřnici. Nevím, co s tím, ale asi si to nechám, no tohle asi bude muset jít pryč, protože to je taky ošklivý. A nechám se to trošku nějak sestříhat, aby to mělo nějaký tvar. Já jsem se vlastně nestříhala už, no, dobrý rok, přes rok to bude asi. Já jsem se stříhala doma sama konečky, tady to jsem si taky sestříhávala sama, to se mi docela povedlo, to jo, ale chtěla by to ještě trošku nějaký tvar tomu dodat. No a tohle to docela hezky vlastně zacelilo a dobře se potom i rozčesávají a nádherně to voní. To je fakt nádherná vůně, taková kadeřnická, nevím, mě to tak přijde, ale hrozně hezky to voní. Další v pořadí je tady tenhle ten sprcháč od Palmolive Peach Delight. Ježíš, to je tak skvělá vůně. Já jsem konečně našla náhradu za moje, nevím, já jsem před 2, 3 letama, nevím už jak je to dlouho, jsem měla od Fa takovej broskvovej, nebo já nevím, co to bylo, no asi broskvovej sprcháč. No tak nádherně voní, jenže oni ho pak přestali vyrábět. Nikdy jsem nemohla narazit na takovou stejnou vůni a hrozně mi to bylo líto, protože to vonilo vážně krásně. A tohle konečně jsem našla, že voní úplně stejně, nebo aspoň mi to tak připomíná. Je to prostě nádhera, broskve, krása, je to celý zapatlaný. Voní to prostě nádherný, já jsem se do toho úplně zamilovala, teď to používám skoro každý den. A on je to takový jakože docela hutný. A mělo by tady body butter wash, takže má to v sobě i nějaký asi jakože hydratační sprchový gel s výtažkem z broskví. Je to fakt přijde, jako fakt hezky to hydratuje, vůbec se potom vysušená, nemusím se znova něčím mazat. Takže tohle to určitě doporučuji, je to bezvadná věc. Pak tu mám tady tenhle ten deodorant od See-Through, který jsem dostala k Vánocům a toho jsem se taky teďka momentálně zamilovala. Voní strašně svěže, tak jako je to taková ovocná vůně, ale hrozně hezký. A když ho použijete doma místo deodorantu, tak kdykoliv zvednete ruce, tak ho cítíte. To je strašně hezký, to mám hrozně ráda, takhle u deodorantu nebo nějakých antiperspirantů a takových věcí. Že když prostě zvednete ruce, tak prostě nasejete tu vůni, jo, ne žádný pot, jo. Takže tohle to fakt skvěle funguje, hezky to voní, je to příjemná vůně a myslím, že je bezvadný a dlouho to voní, dlouho to vydrží voně takhle, třeba celý den to skoro cítím. Já to mám krém na ruce, jelikož mám teďka furt strašně suchý ruce, hlavně při tom stěhování a všem furt mají nádobí. Asi začnu v rukavicích, protože to na moje ruce fakt nedělá dobře, mám je úplně takový zcirklý, vysušený a jak mažu, ať mažu, tak furt mám hrozně rozprskaný, hlavně ty palce mám takový, nevím, takový ošklivý. No, ale
tenhle krém úžasně hydratuje. Je to od GI kozí mlíko. Víte, že já ten krém na obličeji z kozí mlíka hrozně miluju. Strašně hezky hydratuje a není to, a tak tomu je i tady u tohohle krému na ruce, který je naprosto božský, navíc ta vůně, skvělý. Krém to je fakt hezký, rychle se vstřebá, nechá ruce takový strašně jemňoučký. Takže to určitě doporučuju. A já bych se měla začít dávat pozor při tom uklizení, protože mě to na ty ruce ty samovolenáty nedělá dobře. Ale, a teďka jak furt myju něco, tady vůbec to není dobrý, takže musím používat krémy a asi začnu i rukavice. Poslední věc, mám tady tu pěnu do koupele od Avonu, tady toho sněhuláčkovou, je úplně nádherná, no pověst, to je krásná. Prostě a voní taky naprosto nádherně. Je to taková pomerančová kořeněná vůně s kořicí nebo něco takového. Trošně příjemný. A i v té koupeli to tak hezky voní. Pění docela dobře, ani jsem toho nepoužila nějak moc. Jako nevydrží dlouho, to určitě ne. Protože jsem tam toho nalila, mám jednu koupel, nalila jsem tam takhle. Tak na pár koupelí to vydrží, na to, že to je tak malý, tak dobrý. Takže tohle voní nádherně, krásně to vypadá. Takže proč ne? No a poslední věc, co tu mám, nevím, jestli se vám to ukazovala v nákupech, možná jsem na to zapomněla. Asi určitě, nebo nevím, jestli jsem o tom vůbec mluvila. Myslím, že ne. A je to tady ten čistící kartáček na obličej. Je rozkošný i vzhledově. Má takhle za takovou přísavku, kterou já tam nepoužívám, no se to časem vždycky pak odlepí a někam to upadne. Takže to mám někde normální položení v koupelně. Tady to má takovou drsnou část, nevím, jestli se používá nebo ne, na masáž možná jo. A jinak tady ten čistící věc. Je to strašně jemňoučký, strašně příjemňoučký, měkoučký. A ten obličej to fakt dobře vyčistí, já to vždycky používám po použití nějakého, nevím, takového toho odlučovacího gelu. Takže to krásně masíruje pleť, hezky odstraní nečistoty. Krásně to vypadá. Takže s tou jsem nadšená, je to teda Sklers. Myslím, že to stálo nějakých 109 korun, jako je to dost, ale stojí to za to. Myslím, že jo, já jsem to chtěla vždycky zkusit, tady tenhle ten nějaký kartáček a je dobrý. No a tohle to je teda celý video, já doufám, že se vám video líbilo, že se vám bude líbit i tady takhle moje točení. Mám hezkou svoji židličku, takovou tu rozkládací, kterou teda neskládám nakonec, ale vypadá tady dobře, je bílá, takže mi to sem hodí. Je tvrdá, ale... No, nevadí, já na tom nesedím 20 hodin denně, takže mi to stačí. No a tohle teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, zase s vámi těším nějakého dalšího. Nahrávání mi furt tady teda nejde, takže nevím, co s tím, doufám, že nám s tím nějaký pán tady z internetu něco vymyslí, protože youtuberka bez nahrávání videí je trošku na prd, že jo. Takže zatím budu muset nahrávat nějak asi v práci nebo tak, nějak nenápadně, ne. Ale to hned, tam se mi to hned, my tam máme rychlý internet, to za 20 minut nahraný tady, tak za 400 minut. No a tak, takže já se s vámi těším u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!